všechno je kámen z té šachty, protože ten vápenec obsahuje spoustu polymetálů, jo, těch rudných žilek, nejrůznějších barevných kovů a nejhorší je tam vlastně ten limonit neboli hnědel, který vzdušnou oxidací, jo, a vzdušnou vlhkostí se mění na tekoucí limonit a to je taková ta kaše, která vytéká ze zdí. Jo. Když se podíváš, tam třeba na tom domečku, jak jsme stáli, taková ta rezavina, to je vlastně minerál tekoucí, jo, ten hnědel, protože odkališť kulové mlýny podrtili materiál a ten písek, který se stratifikoval v tom odkališti, tak nabírali a měli ho zadarmo. A nikdo si neuvědomil, že v tom je pirit, jo, který se mění, sirný železnatý, který se mění vlastně tou vzdušní vlhkostí, to je klasický anorganický proces, který se měří na limonit a zdi se roztékají. Jo, a to mám třeba na chalupě, kde mě to úplně vytéká ze zdi, úplně se mě rozkládá ten kámen a i ta malta, že písek byl plný tady tohle sajrajtu, že, z těch odkališť, protože jak se získává grafit, že jo, pomele se hornina kulovýma mlýnama a ten, protože ten grafit je masnej, tak se to smáčí, že se tam dává nějaký saponát a ta pěna váže grafit, ta pěna se strhává, že jo, pak se usazuje a lisuje a ten bordel jde pryč. Rozumíš, to, co vytěžili všechno, třeba já nevím, bůl a dnešní rudný doly, nebo přednedávnem ještě zkvětající rudné doly, to všechno je obrovská halda nad, až medvědí rokli vlastně, neustále sypaný odkaliště, kam se to všechno vracelo, prostě kalovýma čerpadlama, podrcený v jiné podobě, akorát se z toho získával ten grafit. A tady stavební materiál, všechno, když se na to podíváš, to je tady ten dvojlomnej mramor, že?